Tak a je tady druhý krok, nastavení našeho ergonomického pracoviště pro děti. V prvním kroku jsme si ukázali, jak tady Šimonovi nastavit správně židli. To máme správně nastaveno od minule, takže nyní se přesuneme k nastavení výšky stolu. Výška stolu by měla být taková, aby nám odpovídala výšce loktů, aby v lokti vznikal pravý úhel a byla nadlehčená váha paží. Tímto způsobem stůl přizvednu, on se mi přisune, pořádně se mi opři, tak. Ještě trošku přizvedneme a nyní máme v lokti pravý úhel. Nesmíme to však přehnat, pokud bychom stůl dali ještě výš, byly by ruce v ramenu přizvednuty a následně by vznikalo to, že bychom měli furt zapojené trapézové svaly. To znamená, otočíme chod stolu a sedeme trošku níž. Nyní máme správně nastavenou výšku stolu a můžeme si pro pořádek připomenout, jak se správně nastaví i naklopení pracovní plochy. Klasická vodorovná pracovní plocha je vhodná tak na hranici s modelínou, legem a podobné činnosti. Následně na psaní a kreslení je dobré nastavit si 5 až 10 stupňů úhel sklonu. A v případě, že si půjde dítě číst, tak si vyndáme pravítko, které je magnetické a udělá nám zarážku tak, aby nám nepadaly psací podložky či nějaké knížky. Vezmeme si knížku a nastavíme si správný úhel sklonu, což znamená maximum pro čtení, to je 20 stupňů. Super, přisuň se.